ve vlasech, ve vlasech. Kde? Tady nikde ne. Jo, vidím. Akce číslo 1, zakápneme iodizolem. To už je moje druhý klíště ve vlasech. Klasika. Akce číslo 2, aplikujeme inulon. A nakonec klíště vytečníme proti směru hodinových ručiček. Co když mám digitálky? Tak si pořídí ručičko. Uka. Kroč číslo 4. Zakápneme jodinu. Krok číslo 5. Klíště obřadně spálíme v kamnech. A krok číslo 6 bude, že si dám Janu moje vlasy. Kdy? Musím teď? No, za chvilku. Včera mě bolela ještě ta hlava. A dneska mě bolí taky celý den. A do kamen s ním. Do kamen. Jdeme spalovat. Obřadně spalovat. Hop! Tady máš něco chytnu? To mám balík. Ukáž. Ukáž, dej mi taky. Já chci taky. Dej, nezapomeň. Hej, mám balík. Já chci taky. Tak. Co se ti tady nelíbí? Nelíbí se mi pauze a že pořád prší. Co se ti tady na táboře nelíbí? No, jak ty práce, no. Jaký? Od Johana. Navíc. Navíc. No tak, nelíbí se mi tady ráno rozcvičky, protože to jsou fakt na hovno. Takový ty skautský hovadinky. Počasí. Nelíbí se mi tady chování některých vlčák i skautů. Můžu to jak rozvést? No, tak nebudu jmenovat, tady třeba se na mě naváží. Tak na letošním táboře počasí. Řekl bych, že tenhle ten tábor je hodně morálně uvolněný. Jde o to, že dejme tomu při nástupek nebo při podobných akcích dochází ke zbytečnému zdržování. Jo. Že třeba, já nevím, jenom kluci nechtějí být ticha a tak. Chybíme tady televize, počítač a mobil. Co ti tady schází na tom táboře? Hudba. Co? Hudba. Hudba ti schází tady, jo? Schází ti hudba, jsi normální. Tak to už je trochu zvrává, ne? Tak to končí. Jsi blázen. Vůbec nic. Takže jsi vlastně šťastný, že tady seš, nic ti nechybí. Já myslím, že mě samotnému tady chybí bohatší program. Jsou tady, pravda, je tady etapovka, je tady Tauro, ale mně to přijde nějak moc takový krátkozraký. Podle mě za tu dobu by se toho dalo podniknout mnohem víc. Na druhou stranu oceňuju, že jsou mnohem častější pařby v hangárech. Jaký pařby? Jaký pařby, no stačí, když se prostě lidi na večer slezou a drnkají na kytaru. Jo, aha. Co bys si změnil? Změnil? Ty plachty. Jaký? Jsou takový smutný.
zeptat. Pak je to všechno na nás, hajzlové. Bimbo zemdl pudlák. Ty zma. A kde to tam je? Tam je i pirát a tam máš vaně? No. Co to tady kradete? Bimbo tady krade. Co to tady? Co to máš v ruce? Co to máš v ruce? Ty to kradeš. Bimbo, dělej, natoč ho! Natoč to, na scéně. Dáme ho. Zavluli ty nový pro sebe žít. A ty, vy se moc nesmějte, Jendo. Ty se moc co nesmějte. To jíš? Podívej se. To je rohlík. Když mi tu baterku, já si jdu taky už ukrát. Už tam nejsou tatranky, už tam právě nejsou. Jendo, ty jsi všechno snědl.